Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Kopci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. No a já si tady zamíchám kartičky pro zrozence od 18. dubna do 13. května. Tudíž, kopci, budete mít narozeniny teď v dubnu, takže všechno nejlepší k narozeninám. Tak, nebo někteří z vás. Řekneme se, co vám to přinese. Nezapomeňte, že 18. dubna se vám bude publikovat tušitel na mém YouTube kanále, kde dostanete hlubší vhled do toho, co se bude dít
během vlády slunce ve vašem znamení a takový malinký vhled do celého roku. No, je tu docela... Chtěl jsem mi říct, pečák, je tady docela očista. A ta karta soudu je taková velká očista těla duše. A pod tím stojí kolo štěstí a mně přijde, že to je jak takový starý šicí stroj, který se rozšlape. A když ho rozšlapete rychle, tak ta jehla, i když potom dáte nohy pryč, tak furt dělá že vlastně tam je určitá setrvačnost. A mně přijde, že to kolo štěstí, jako kdyby tu očistu jako hnalo kupředu. A hlavně se tady mají očistit nějaké vaše citové záležitosti. Je tady možnost pro někoho z vás vstoupit do svazku manželského nebo partnerského, jakéhokoliv druhu. A ten soud je potom jako potvrzení toho vztahu. Tady je zajímavá karta toho takové melancholie. Chodí mi říct, že pro některé z kopce tady bude docela dost těžké přijmout fakt, že někoho, koho já miluji, se žení a není to já, kdo je ten, kdo s ním stojí u oltáře. Chodí mi, že to má ale nějakou svoji hodnotu v tomhle výkladu, že vlastně to pomáhá dočistit nějaké mé citové záležitosti a také mi to pomáhá uvědomit si v tom, že já sám bych se měl pohnout v citových záležitostech kupředu a měl bych to udělat sakra rychle, abych se vlastně nezasekl v dalším cyklu toho kola štěstí. Jo, abych tam pak zbytečně nezoufal. Takže to, co musím udělat, je vlastně vytáhnout z kamene ten meč, přihlásit se o svoji vládu nad svým životem. Konec konců já už přeci všechno vím, jako co potřebuju. Mně trošičku tyhle ty karty připomínají takový proces, kterým jsem procházel loňský rok, jako velký čištění srdeční čakry, jo, kdy člověk potřebuje uctít starý lásky a potřebuje uctít no prostě starý lásky a svoje zamilování a románky a svůj milostný život s tím, že jako díky za to už jsem si to odžil a teď můžu jít tím životem v klidu dál, že nepotřebuju tam mít takovýto neustálý další žebrání o lásku. Možná to je ten druh té melancholie tady, jo, že si dovolím to prosmutnit, uctím si tu svoji starou lásku a pak už jdu životem v klidu dál. Jo, ten soud tady hovoří skutečně o někom, koho jsem vnímal jako svého partnera duše ku příkladu. A je teď tady pocit, ne, nechci říct zrady, spíš takové jako, nebo spíš zrady životem. Jo, že teď tady jdu sám s nějakými závazky a nedaří se mi najít k sobě právě tu duši. Jdeme se co špalíčky k tomu. Rozchody. Tady mi chodí, že i ten soud může představovat rozchod s partnerem. Už vím, že k sobě nepatříme. To může být taky varianta ještě toho citového čištění. Že vlastně soud, to kolo štěstí, který se točí v různých směrech, ta trojka mincí, že to představuje vlastně i zakončení nějakého mého partnerského vztahu. Přičemž mě zůstávají děti a já vlastně jako chudnu. A máme tady informaci o znamení vah, to znamená, že určité, že buď ten partner, s kterým se rozcházím, je rozenec vah, tedy od 4. do 22. listopadu, anebo že ten soud dojde k nějakému konečnému výsledku ten čas. Jo, že ku příkladu, já nevím, v dubnu podáte žádost o rozvod a na podzim vás teprve rozvedou. Takže takhle. Hodí mi tady na to eso kalichů. Konec konců po vahách přichází štír, takže potom úleva může přijít ve znamení štíru, tedy koncem listopadu, začátkem prosince a pak se tady může začít budovat třeba i nějaký nový vztah. Jo, ve kterém sice to není
o každodenním sdílení, cítím se v tom vztahu trochu sám, ale je to, že už můžu svobodně budovat nový život. Zahanbení. No, tam může hrát roli i to, že se stydím za to, že to nevyšlo. No, nevyšlo to mně, nevyšlo to... Zrovna já jsem si myslela, že nám to vyjde. A to zahanbení si já sebou nesu. A proto se cítím sám i v tom dalším vztahu. Jo, že tam nechci udělat ten vnitřní závazek, abych zase sám sebe nesklamal. Tak, mrkneme, co padlý andělem. Tak to tak stěžklo. Jan, no jo. Jan tady symbolizuje rozchod partnerů. Symbolizuje i ten druh rozchodu, kdy vlastně partneři zůstávají pospolu, ale už každý sám, jako vedle, jako jeden vedle druhýho, nebo se dohodnou na formě otevřeného vztahu. Je, že vlastně ten Jan tomu dává trošičku ten smutek větší. To, co jsem tady viděl jako zajímavý v těch kartách, bylo, že jsem tu neviděl motiv, proč. Jako proč dochází k tomu rozchodu, ku příkladu. Ale může to skrz Jana být třeba nějaké velké zamilování, které jsem nečekal, že mě potká ještě v životě. A ten člověk tady ale zase v těch kartách není, to znamená, on tam dál potom už nefiguruje. Jo, přišel tam proto, aby mě odvedl z nevyhovujícího vztahu. Nebo aby posunul ten můj stávající vztah na jinou rovinu. Podíváme se karet jak nahoře, tak dole. Tak jsem čekal, to byl takový veselější výklad. I když možná pro někoho jsou to potěšitelné zprávy. Nebo se pletu? Možná na to někdo čeká jako na smilování, že mu to karty potvrdí. Soucit. No a to mi chodilo u toho Jana, jo, že tam není jako nějaká výčitka, nebo že tam není... jak to říct, zloba na toho druhýho. Zevnitř ven, zvenčí dovnitř, věm, soucit, to jsou úplně kvality pochopení, že mi chodí, že je to velmi zralý rozchod ze strany obou partnerů. Vnitřně oba vědí, že ten čas přišel. Vnitřně oba vědí, kde leží pravda. A teď ze zhora se chce, aby se už ta pravda začala žít. A dole, to zatím ještě není v tom plném vědomí, ale ten věm má přijít. A bude se utvářet a bude silnější a silnější. A soucit je, že... Co by udělal soucit v mé situaci? A není to ten soucit, který říká, zůstaň s partnerem. Ten falešný soucit. Tohle, co je skutečný soucit. Soucítím se svým partnerem, soucítím s jeho bolestí, že se zamiloval a nemůže si pomoct. Soucítím s ním, bolí mě to a cítím, že i já mám jít dál. Něco v tom duchu. Chce se mi říct rozklížení cest. Je to, o čem je tento výklad. Držím vám palce a budu se těšit příští měsíc.